Krásný den, nikde nikdo, prostě paráda. Jsem spocenej, jak se měl. Karlo by měl radost, to mě. Čau, tohle, vítám vás u nového videa. Už je to zase nějaká doba, co jsme se neviděli, ale dneska mě čeká zrovna taková zajímavá akcička. Tak jsem si říkal, že bych mohl natočit videjko vlastně z celého mýho dne, nejen z té akce, takže vám ukážu, jak vypadá celý můj den a chtěl bych vám dát i nějaký update o mém zdravotním stavu. Takže na motorku bohužel zase nemůžu, byl jsem párkrát na motorce, jak už jste viděli v posledním videu, tak pak jsem ještě byl, ale koleno mi otýkalo, takže jsme se, nebo doktor takhle se rozhodl, že trošku odstraníme tuhle velkou zátěž, aby se zabránilo tomu otýkání, byl jsem ještě na magnetu a teďka ještě řešíme, co bude dál, jestli budu na operaci, na plastiku, vazu, nebo co bude dál, to ještě nevím. No a jinak ta akcička, co nás dneska čeká, je Motogala Night, tam půjdeme večer a předtím ještě si chci jít zaběhat a takhle. Takže pojďte si se mnou zaběhat a já se jdu převlíct a vidíme se. Už jsem ready, dáme rychlej fitček, čelenka, protože už je nějakých 5 stupňů, takže aby mě nenastydlo čelo, šátek, ten je teda KTM, takže doufám, že nebude velký hejt, bundička, kalhoty, tenisky nasadím a běžíme, takže nebá to. Zapomněl jsem ještě zmínit rukavičky, ty jsou taky důležitý, aby mi nezmrzly ručky a vybíjáme. Běžím a běžím fakt. Tak nic, řeknu vám to za chvilku. Běžím tempíčko nějakých 6 minut na kilometr, takže fakt pohodička, nechci tomu dát zase nějakou velkou zátěž, aby to neotýkalo, takže jenom takhle na pohodičku, zahrát všechno, prohrát a běžíme dál. Málem jsem zakopl. Tak mám 2 kiláčky za sebou za nějakých 13,5 minuty, takže pohodička, otáčím to a běžím zpátky domů, no. A je to fajn, koleno nebolí, cítím se super, krásný den, nikde nikdo, prostě paráda, doporučuji, běhejte. Teď jsem si vzpomněl ještě, že v posledním videu jsem se vás ptal, jestli byste chtěli můj merch a psali jste, že jo, hlasovali jste i na Instagramu, asi 400 vás hlasovali, že byste se ho koupili, takže jsem se rozhodl to vyrobit, už je ve výrobě a měl by být někdy příští týden, takže se můžete těšit, asi natočím další videjko o tom, o celém tom merči, takže jestli tady nemáte odběr, dávajte odběr, ať tam to neuteče a mě už zbývá posledního půlkáčku domů. Doběhnu to a teďka už si půjdu jen dát ještě nějaký cviky na posílení té nohy, toho kolene a takhle celkově a protáhnu se a to bude všechno a pak už vám řeknu, co bude dál. Zpátky v pokoji a jdem na to cvičo, takže první cvíček bude takhle u stěny. Máte dostatek cvičebních pomůcek, tak krabička od vlčiny určitě poslouží, takže na to. Posilovací část je za mnou a teď už se jdu rozválcovat a protáhnout klasický stretching, takže jdem na to, no, můžete se zase mrknout.
Tak válcovací část je za mnou, teď jsem si vlastně uvolnil ty svaly hlavně na nohách a teďka už si jdu dát ten klasický stretching, i hlavu protáhnu, ruce a celé tělo, ať jsem trošku zase fresh a jakoby fakt musím říct, že když takhle po tréninku se protáhnete celé tělo, tak pak je ten pocit úplně skvělý, teda aspoň já to tak mám, takže takový je jenom point, co jsem chtěl dělat. A teď mě napadl ještě jeden takový point, že vždycky se třeba i cítím prostě unavený, takový, že se mi jakoby nechce třeba na nějaký ten trénink a pak prostě si dám ten trénink, třeba jdu si zaběhat takhle a potom se cítím úplně skvěle, takže vlastně ten trénink má prostě na mě takový vliv, že mě to spíš dobíjí energii většinou, než ubírá, takže jestli se cítíte někdy, jestli vám nechce nebo něco, tak si běžte zaběhat a už nebudete unavený a bude se vám chtít zase všechno. Protažení je za mnou a teď už se půjdu jenom připravovat na gala večer, takže vám ukážu, co si budu brát na sebe. A tak už jsem ready, půjdem za chvilku vyrážet, tady mám připravený oblek, košily, kalhoty, boty, baťohu, ale to vám ukážu až tam, jinak jedem karavanem a jdu řídit, asi podrýžu o těch karavan, takže se na to nikde nebourám a vidíme se tam. Takže Jirek, jo, teďka učesaný a můžem vyrazit. Pojďme v lopu. Je to jde k ním. Napište do komentářů, co jste chtěli slyšet. Takový to klasický, že jo, like, odběr. A ještě se uvidíme dneska určitě. Řekni nám rychle pocity ještě po rozhovoru. Jsem spocenej jak svině, vole. A doufám, že už to je poslední rozhovor, ale to by ještě jeden klidně udělám. Tak jo. A co jsi vyhrál vlastně? Podle mě je docela. Velký potlesk, Rudnická rofle, pan Šmahel. Krásná trofej. Jak se cítíš po natáčení tady? Natáčení na další rok. Máte se na co těšit. Jak se cítíš, Maty? Holky, jak se cítíte? Dobře. Tak to byla nuda. Zděšený. Hej, čau, dohle bylo.
proč tam se napsali já? Já si srandu. Daniel Bandis! Daniel Bandis! Absolutní vítěz! Tak, a jelikož byl Daniel Bandis a má fanklou, už víme, proč vyhrál. Jmenovaná paninka našla na půdě nebo někde ve sklepě. Mám ti to dát, Hodzový, jakože jsi absolutní vítěz. Gratuluju. A hodně zdraví hlavně, kámo. A ať si brzy zpátky na trati a zase keká je tam na rozhovor, na fotku. A ještě jednou gratuluju. Daniel Bandis! Vítěz kategorie MX2. Počkej. Zdrma. Tak co k tomu řekneš? Je to neuvěřitelný. Tamhle kde se dělá rozhovor. Jo, pardon. Řekne vám to za chvilku. Tak jo. Jdem na to. Ale směj se, vole. Píšem rozhovor. Samozřejmě. Že jenom podívat, co tam máte za otázky. Že se podívat, co tady má za otázky. Počkej, nehybejte s tím paní. Jaká paní? Tady to budou otázky pro Dana Mandise. No, on to ještě neví. On to ještě neví. Máš další čas. A jo, tak můžete. Mám svolení tvoje. Aby to bylo slyšet. No, je to systémka a všichni okolo ti vidí. Tak jak si zatím užíváš na večer? Je to naprosto úžasný, už loni to bylo super a tenhle rok to bude snad ještě lepší. Tahle cena tomu dodala ještě něco navíc, takže jo, super, užívám to. Dobře. Kdyby se tě někdo zeptal, kdo je Dan Mandis, jaký je to člověk, jak by ses popsal? Tak určitě jsem motokrosář a student, ještě jsem student. Tady influencer, někdo mi říká influencer, natáčím takový srandomní videa, doufám, že jsem srandomní a asi tak, no. A co tě v motocrossu nejvíc motivuje? Nejvíc mě motivuje? Tak určitě asi mě to hlavně baví, hlavně mě to baví a to je asi moje největší motivace. A jak hodnotíš letošní sezónu? Tak nebyla úplně úspěšná, protože v půlce sezóny jsem se zranil, takže jsem ji úplně nedojel, ale dostal jsem se na mistrovství světa, to jsem ještě z těch, což byl můj vlastně životní sen, takže vlastně ve finále asi celkem fajn. A jak budeš trávit zimní přípravu? Zimní přípravu doufám, že budu trávit na motorce nebo v posilovně, ale ještě mi hrozí další operace kvůli zranění, takže snad to dopadne co nejvíc. A jaké máš cíle na příští sezónu? Můj největší cíl je teď se uzdravit, takže zatím si ještě nedávám žádný cíle na příští sezónu a chtěl bych ho za mě zdravit. Dobře, tak já ti moc děkuju, Dana, ať se daří. Ahoj. Děkuju, ahoj. Dobře! Karlo, ale... by měl radost ze mě. A proč jsi neřekl, že jsem tvůj, že jsem motivace pro tebe já? Ty jsi určitě taky motivace, ale musel jsem zmínit něco takového smysluplnějšího. Ty jsi můj sparring partner na tréninky. OK, děkujeme. Tady je paní moderátorka, ta se nám vyjadří. Jaký je to dneska tady moderovat všechno, dělat rozhovory s těma nejlepšíma tady? Tak samozřejmě tím, že je to s těma úplně nejlepšíma, tak je to úplně úžasný, ale jsem unavená, bolí mě hlava, bolí mě nohy, ale jinak je to super. Děkuju vám za rozhovor. Děkuju, hezký den. Tak jo, jsem tady teď trenérem sezóny, jak se cítíš, Píťo Marku? Já se cítím hodně dobře, jsem rád, že jsem vyhrál tuhle cenu, ale Dan má mnohem cenější cenu, je to jezdec 3MX2, takže all eyes on him. Ale já mu musím poděkovat, protože jak jste určitě viděli nějaký videa, tak jsme s tou trénovali, takže...
vlastně skoro. Takže oba máme zásadu na tom našem výsledku. Jo, on na mým, já na jeho. Přesně tak. Máme to na půl. No a to je asi všechno pro dnešní video tady, takže doufám, že jste se užili. Dělejte takové ty věci, co se dělají na konci YouTubeových videí a mějte se krásně. Čau. Tak jo, ještě to vlastně není všechno, protože bych vám chtěl všem hrozně moc poděkovat za tu podporu, kterou mi dáváte. Všem, kteří pro mě hlasovali v anketě, bez vás bych to určitě nedokázal, takže díky moc a vidíme se brzy u dalšího videjka.